Zdravím vás u dalšího videa The Need for Speed Road and Track z roku 1994 a zahrajeme si s posledním autem, s kterým jsme ještě nejeli, v Porsche 911 Carrera na okruhu v Kuastalu. Takže potom následně ještě vyzkoušíme posledně ještě vyzkoušíme turnaj a to bude asi všechno z téhle hry. Později se vrhneme na The Need for Speed 2. Teda už jenom Need for Speed 2. No ale Porsche je celkem rychle, jak vidíte, na tomhle úseku je už aspoň... Ale to je páté teprve, no tak pardon, já jsem si, jsem za Ferrari. Tak ale už jsem nějaké vozy předjel, přičemž tady se mi zdá, že Porsche druhé nejpomalejší auto. No, možná třetí, nevím, kde je Mazda. Asi třetí hned po Acuře, asi té Mazdě. Takže, ale už se pomaličku blížím, ale jak vidíte, moc to nejede. Jestli to půjde na maximálku, tak by to mohlo být rychle, ale určitě jako rychlejší než tahle Supra, jak vidíte, už to jede víc než maximálku než Supra. A teď jsem zbytečně vyjel na šutry, takže už je za mnou Porsche, takzvaný můj rival. Který v některých Need for Speedkách budeme mít. No, stále se držím na páté pozici, takže nic moc. O, tak to se mi zrovna nepovedlo. Tahle do téhle zatačky jsem špatně vel, už je přede mnou Porsche, už přede mnou Porsche, takže už jsem šestý, navíc teď se mi nevydařila zatáčka. A to je špatný. Ale pozor, nejde tak rychle, aspoň ne do téhle zatáčky. Ano, dostávám se před Porsche zpátky. A tam je nějaký souboj vepředu mezi Corvettou a to je tou Supra, ale pozor, Corvetta zpomalila, nebo já jsem zrychlil, těžko říct. A už se blížím k ním a už předjíždím Corvettu a blížím se Supře Turbo. Blížím se Supře Turbo. Ne, nestihl jsem jí předjet, bohužel. Bohužel, ale nedá se nic dělat, ještě ho možná stihneme. Ještě mám jednu míli, docela krátký úsek. Pozor, tady jsou velké skoky. To je ta Supra si naskočila, tady pozor, došlo ke kontaktu, Supra pořád přede mnou, vjel jsem na šutry, takže jsem znatelně zpomalil, zatímco ona si jde v klidu dál. Takže jedeme. Jedeme. Dobře jsme zvládli zatáčku. Ale bohužel 3 sekundy na takovém docela krátkém úseku je hodně, navíc domě ještě nabural Porsche a opět než Ferrari, takže skvělý výkon. Jdeme na druhý úsek trati. A teď jsem opožděně vystartoval, takže přede mě už se dostal. Takže nakonec Porsche ještě stihlo přijet Corvettu, tak to je nečekané. Značně, ale já už jsem, a potom co do mě mírně vrazila Corvette zezadu, hodně zrychlil, takže už jsem jenom těsně za Suprou, teď jsem se nevlezl do zatáčky. A teď jsem taky zrovna neprojel čistě zatáčkou. Můj hlavním cílem bude předjet tu Supru, která mi tak leze na nervy. Opět balónky. Horko vzdušné. Jedu docela pomalu, teprve 200. Myslím, že třeba v těch nových Need for Speedkách, když si koupíte rychlá auta, tak to bude něco jiného. Zatáčka, jdeme do zatáčky. No, taková zvláštní zatáčka. Opět zvláštní zatáčka. Ještě zvláštnější zatáčka, no pozor, nabourali jsme. Ale stále držíme takový relativně stejný odstup, jak za mnou k Porsche nebo Corvette, tak přede mnou jedoucí Supře. A Supra jede hodně rychle, protože už je blízko jednomu z těch předních vozů, mám takový pocit, že je Lamborghini. Ale já jsem taky už hodně blízko, navíc asi tady nepovedlo se Supře vyjet ze zatáčky. Ano, a už jsem před Suprou.
aspoň na okamžik a už zase přede mnou. Takže to je nevídaný závod. Teďka další z možností předjet, ale ono mi tu mrží, mrží mi tu a navíc jsem teďka vyjel mimo. Takže bohužel mě Supra odhodila na bok, na ty kamery, co jsou vedle trati a tak mi hodně zpomalila. 1,5 míle dokonce, projíždíme tunelem, za mnou těsně Corvetta a Porsche, nevím, co mám bránit dřív. Bohužel jsem zase viděl na ty šutry, je hrozné, jak hodně zpomalují. No, teďka zase menší skokánky. Wow. Dobrý, zatím se držím 1 míle do konce. Se mi nějak zvlášť nepovedlo. Tady pozor, Supra měla nějaký problém, skok. A Supra v problémech stejně jako já, takže nakonec, kdo je ti možná bude, protože dívejte se hodně dlouhou dobu a tyka zase do mě ta blbá Supra naráží. Ale už jsem před ní, aspoň na okamžik teďka. Teda měl bych jet rychleji. Dobrý, už jsem před ní a zbývají 0,3 míle. Do cíle. A jsme v cíli, konečně jsme porazili Supru. Tak z toho mám radost, 3,9 desetin sekundy před tady určitě znatelně nejrychlejším Ferrari. Tak a jdeme na třetí část. Opět se mi start příliš nepovedl, myslím, že už zezadu na mě bude ta Supra, jak vidíte, už dotahovat. Wow, tak stěží jsem si udržel pozici. Před sebou vidím souboj Lamborghini, Ferrari. Jsem zvědav, jak dlouho ho uvidím. Ale pozor, hodně jsem se přiblížil. A předjíždím. Oba dva vozy, to je neuvěřitelná. Bohužel jsem se teď úplně zastavil. Navždy mi nabural Lamborghini, hodně jsem zpomalil. Ale Lamborghini taky. Takže to byl ale parádní vstup do závodu. Nakonec se ukázalo, kde je rychlejší. A bohužel teď jsem ho nepředjel, když je nějaké pomalé to Lamborghini. Nebo mu aspoň nejde tenhle okruh. Ale stále se držím na skvělé druhé pozici. Projíždíme nějakým zajímavým polem. A dostane se do problému. Ano, tu si to pamatuju, jeden temný les, ve kterém se nějak nejde moc vidět. Díky mojí malé více kamery, tak to byl velký skok. Ale to se zrovna nehodilo. Protože mi to hodně zpomalilo a už je zase za mnou Diablo. Španělský ďábel. To bych chtěl vědět. Dobrý, jak si tak jsem to zvládl, takže to bude hodně perných 3,3 míle. A projíždím zatáčku hodně dobře. No, sice jsem trošku jel na šutry, ale stále se držím. Ferrari. Ale už mi zase pomaličku ujíždí v top speed. A nebo ne? A nebo ne? Tak nakonec je to tak zhruba teďka na stejno, ale už jde vidět, že už mi zase ujíždí Ferrari v top speedu. Bohužel to jsem nějak nezvládl zrovna. I když do zatáčky jdu hodně rychleji, protože jsem taky velmi mimo, takže furt je to docela napínavé. Souboj 2 míle dokonce mezi Ferrari a pozor, to jsem udělal velkou chybu. Udělal jsem velkou chybu a za Lamborghini už je Supra. Zatímco za mnou už jsou oba dva tyto vozy, tak mi Ferrari pomaličku ujíždí. 2 míle dokonce. A zase jsem je mírně ujel. Stejně jako mě Ferrari. Menší skok. Další z menších skoků. A další velký skok. 1 míle dokonce, jsem na úžasné druhé pozici. A to jsem právě se říkal, jestli se mi to nestane a bohužel se mi to stalo, tak to je neštěstí hotové. Dokonce už je teďka i ta Acura přede mnou, která teďka nějak hodně zabrzdila, patrně při ostré zatáčce. Ale tak to je velká tragédie, já jsem si, zrovna jsem začal mít takové předtuchy, abych to tu míli před koncem nepokazil a vidíte, jak to skončilo. No, nicméně zkusím přijde ještě ty dva vozy, to jsou kousek přede mnou. No, budu rád, jestli mě, jestli předjedu vůbec to Porsche. Přede mnou je to blbé Porsche. To je můj rival. Rival do rival. Rychle, rychle. 0,2 míle dokonce.
Dobrý, stihl jsem ho sejmout, takže jsem před ním, tak to bylo opravdu fouzele. 6 sekund na první Ferrari, které znatelně vyhrálo, jsem až pátý, ztratím 14 sekund a jednu desetinu se ztrácím. No takže takhle jsme se projeli v Porsche 911 Carrera. Takže nakonec jsem se rozhodl jinak a příště si ještě zkusíme Mazdu RX-7 na okruhu v Alpine, abychom zjistili její výslednou rychlost, takže zdar.